Dámy a pánové, tak já mohu zastoupit kolegu Vítka jenom částečně, že o těch raketoplánech bych vám nic rozumného nepověděl, takže jsem si zvolil takové své téma. Možná se bude zdát i trochu omšele, protože o paradoxu hodin se mluví od roku 1905, kdy vznikla speciální teorie relativity, když tenkrát se mu tak ještě neříkalo. Myslím, že poprvní byl použit ten výraz paradox roku 1911 francouzským fyzikem Langevinem, kterého možná znáte jako přítele Marie Sklodovské-Curieové. Ale vlastně ty podstatné věci o tom paradoxu hodin řekl už Einstein roku 1905. Ale přesto ten paradox hodin je předmětem častých diskusí, debat, mnohdy spojených i s neporozuměním, i docela kovaní relativisté mnohdy se dopouštějí různých chyb, když se ho snaží vysvětlit. A já mám ještě takový osobní důvod, proč zrovna v tomto roce jsem o tom chtěl znova mluvit, a to je ten, že já jsem se dověděl o tom paradoxu hodin něco nového, co mě docela zaujalo a co bych vám chtěl sdělit, ale to bude až úplně na konci té přednášky, když taková situace pro to bude navozena hned na začátku. Cílem té přednášky je ukázat, že paradox hodin, který dále bude přesně formulován, je možno řešit, no, vysvětlovat mnoha způsoby, které se zdánlivě zdají rozdílné a nesouhlasné, ale ve skutečnosti jsou všechny správné a směřují k jedinému cíli, že k tomu, že ten paradox hodin vysvětlí. Takže člověk má vlastně jakousi volbu, jak, co mu vyhovuje nejlépe, když třeba to chce sám pochopit nebo to vyložit jiným. No a tak toto bych chtěl v té přednášce ukázat. To je vlastně taková specifická vlastnost teorie relativity, že zdánlivě různé výklady v ní ve skutečnosti objasňují totéž. Ti patroni této přednášky, to jsou lidé, kteří mě k ní inspirovali. Albert Einstein je tvůrce teorie relativity. Budeme se dovolávat citátu z jeho práce k elektrodynamice pohybujících se těles, což je vlastně výklad té speciální teorie relativity. Ale trochu bude ten výklad souviset i s obecnou teorií relativity. Kurt Gödel se sice zabýval hluboce problematikou času, ale v této souvislosti se zasloužil jenom tím, že se narodil v Brně, a to před 100 lety, takže letos bylo jeho výročí vzpomínáno seminářem s mezinárodní účastí a snažili jsme se na ten seminář dovést i významné fyziky, kteří se v té době objevili ve Vídni, kde byla větší konference o Gödelovi. Jedním z nich byl Wolfgang Rindler, který je autorem velmi ceněné knihy Relativity. Žije v Americe a je to zřejmě původem Němec. Rindler sice nemohl u nás mít přednášku, ale přijel se aspoň podívat na Gödelův rodný dům. A já jsem si říkal, že pokud s ním budu mluvit, takže bych měl mít přečtenou tu jeho knihu. Takže jsem si koupil a sice jsem na to čtení moc času neměl, ale hned, když jsem ji otevřel, tak jakousi zvláštní náhodou jsem narazil na něco, co právě byla ta nová pro mě věc o paradoxu hodin, kterou jsem předtím nevěděl a která mě překvapila. Tak, co řekl Einstein? Kdybych někdy zapomněl tu folii posunovat, tak mě řekněte, ale myslím, celá se nevejde do toho zorného pole. Einstein roku 1905 odvodil základy speciální teorie relativity a v té souvislosti i to, čemu se později říkalo paradox hodin. Je vlastně založen na tom, že když se hodiny pohybují, tak ukazují jiný čas než hodiny, které jsou vzájemně sladěny, čili synchronizovány a jsou v klidu. Pohybující se hodiny se spožďují, ukazují menší čas a o tom ještě bude pojednáno podrobněji. Einstein uvádí tento konkrétní zajímavý příklad, přímo tak říká. Pérové hodiny na rovníku musí jít poněkud pomaleji než přesně stejné hodiny umístěné ve stejných podmínkách na pólu. Tak jsem se pokusil takovým obrázkem znázornit, že jedny hodiny jsou na rovníku, jedny na pólu. Na začátku byly nastaveny stejně, ale když nějakou dobu šli, třeba po řadu dní nebo dokonce řadu roku,
tak mezi nimi vzniká stále větší rozdíl, že jak říká Einstein, ty hodiny na rovníku půjdou poněkud pomaleji. Tak je otázka, jestli je to pravda, a k tomu se právě vrátíme až v závěru přednášky. Všimněme si, že Einstein mluví o pérových hodinách. Proč neřekl prostě hodiny? No, protože v jeho době byly velmi běžné hodiny kivadlové a pro ty by to neplatilo. Jako ne proto, že by to nemělo platit pro všechny hodiny, ale protože kivadlové hodiny vlastně sami o sobě neurčují čas, ale potřebují k tomu tu zemi, která svým gravitačním polem způsobuje, že to kivadlo se kývá. A protože gravitační pole země je na rovní poněkud jiné než na pólech, tak stejné kivadlo umístěné na pólu by samozřejmě ukazovalo poněkud jiné časové údaje než na rovníku, a toto Einstein neměl na mysli, že proto zdůraznil, že jde o ty pérové hodiny, že takže je vidět, že mysleli na takové detaily. No, proč by to tak mělo být, jak říká Einstein, to vyplývá ze speciální teorie relativity, ten obrázek je tam ještě jednou překreslen, ale zatímco na tom horním obrázku se na tu Zemi dívám z hlediska soustavy spojené se Zemí, tedy takové té, na kterou jsme zvyklí, tak na tom nižším obrázku to posuzuju z hlediska inerciální vztažné soustavy, jak o tom mluví fyzikové, v které ta Země se pohybuje a otáčí se kolem své osy. Že to, že také obíhá kolem Slunce, tady nemá význam, protože platí princip relativity a přibližně rovnoměrný a přímočarý pohyb kolem Země ten chod hodin neovlivňuje, ale to otáčení způsobuje, že hodiny umístěné na rovníku běhají sem a tam, že kolem dokola, jak se ta Země otáčí, rychlostí, která, jestli jsem to správně spočítal, je asi 0,5 kilometru za sekundu. Že je to sice malá rychlost vůči rychlosti světla, ale přece jen úplně zanedbatelná není. A ty hodiny na pólu jsou v klidu, a tedy ty hodiny umístěné na rovníku z tohoto důvodu podléhají relativistické dilataci času. Einstein uvádí pro ní vzoreček, který tady vidíte. Je ten vzorec může překvapit tím, že tam není ta slavná odmocnina z 1 minus U na druhou ku C na druhou, kde to U je rychlost hodin a C rychlost světla. No a to je proto, že ten výraz, který uvádí Einstein, je přibližným důsledkem toho výrazu přesného, který máte uveden pod tím, čili té zvězdičkou je čas na těch hodinách na rovníku, které se pohybují, a té je čas na tom pólu v tomto případě. Odmocninu rozvádíme do takzvaného Taylorova vzorce, takže tím se zbavíme té odmocniny a můžeme to pak počítat jednodušeji. Pokud ta rychlost U je velmi malá ve srovnání s rychlostí světla, tak ta nepřesnost, která se tím dopustíme, je velmi malá. A Einstein zřejmě už myslel na to, že by eventuálně tento jev mohl být ověřován empiricky, že a proto uvedl ten zjednodušený vzorec. I v každém případě ta dilatace času je překvapivý Einsteinův objev. Myslím, že předtím nikdo nepomyslel na to, že by hodiny, které se pohybují, měly se spožďovat vůči hodinám v klidu. Zatím z toho výkladu nebylo vidět, v čem spočívá ten paradox, že tak to je sice překvapivé, že ty hodiny jdou jinak, když se pohybují, ale konec konců tam není nic, co by odporovalo rozumu, že dalo by se říct, že i Newton by mohl říct, no tak asi pohybem vůči tomu mému absolutnímu prostoru se hodiny spožďují. Ale to, co je na tom už takové divné a co už má trochu paradoxní ráz, je, že ten jev je relativní. Vyplývá to ze vzorců pro Lorentzovu transformaci, které tam vidíte napsány. Spojují údaje o času a vzdálenosti ve dvou vztažných soustavách, které se vzájemně pohybují. O obou tady předpokládám, že jsou to soustavy inerciální, ve kterých platí zákon setrvačnosti, takže zatím mluvím jenom o takových hodinách, které se pohybují volně bez nějakého silového vlivu. No a teď, když ta soustava S, já znamenám udělat hvězdičku, či to S s hvězdičkou, se pohybuje rychlostí U vůči S, tak to S se v opačném směru pohybuje rychlostí U vůči tomu S s hvězdičkou. A teď Einstein říká, že
Hodiny toho S hvězdičkou se spožďují vůči hodinám S a zároveň hodiny S se spožďují vůči hodinám S hvězdičkou. To je vidět z těch vzorců pro Lorentzovu transformaci, že když chci uvažovat o hodinách systému S hvězdičkou, tak si řeknu, oni jsou v počátku, čili to X hvězdičkou je nula v tom příslušném vzorci. No a z toho odvodím vztah mezi T hvězdičkou a T. A zase, když chci říci, jak se chovají hodiny systému S vůči tomu S hvězdičkou, tak položím X je 0, protože ty jsou v počátku vzhledem k tomu X. No a zase odvodím stejný vzorec pro to zpoždění. A to už člověk řekne, to není přece možné, ty věty si navzájem odporují, sice ne nějak čistě logicky, ale v tom smyslu, jaký člověk přisuzuje tomu slovu zpožďují, že to řekne, to není zároveň možné. V čem je ten problém? Ten problém je v tom slovu hodiny, které se jaksi pro přesné uvažování ve fyzice příliš nehodí, protože není jasné, jestli je to množné nebo jednotné číslo. Je hodiny, tak nevím, jestli jedny nebo více hodin, takže ty výroky je třeba opravit. Místo hodiny budu říkat chronometr, takové pěkné učené slovo, měřit času. No a teď napravím tak, že řeknu chronometr té soustavy S hvězdičkou se spožďuje vůči chronometrům S a chronometr S se spožďuje vůči chronometrům S hvězdičkou. A teď už ty věty nejsou v rozporu. Ovšem těm chronometrům množném čísle je třeba rozumět tak, že ty chronometry jsou navzájem synchronizovány, třeba výměnou světelných signálů, jsou nařízeny tak, aby ukazovaly stejný čas. Že ta hlavní novina, kterou přinesla teorie relativity, to je tady vidět dole, je v tom, že vzájemně se pohybující soustavy a pozorovatelé v nich jinak hodnotí, co je současné. Takže obrázek ukazuje situaci z hlediska soustavy S, v ní všechny hodiny ukazují, dejme tomu, 12 hodin, zatímco v té soustavě S hvězdičkou, jak je vidět z těch vzorců, že v některých místech ty hodiny jdou popředu a v některých pozadu, ale z hlediska té soustavy S hvězdičkou jsou ty hodiny synchronizovány dokonale, jenomže jim se zase zdá, že jsou rozsynchronizovány hodiny v tom S. Že teď ten jev dilatace času, toho spožďování hodin, vlastně v sobě jaksi zahrnuje dva faktory, že jednak to rozsynchronizování hodin a jednak to spožďování, je to tak, že to nikdy nelze nějak vzájemně rozdělit. Že či když se tak naivně řekne, hodiny se spožďují, tak ono to je tak z hlediska té jedné soustavy, ale z hlediska té druhé soustavy, sice ty pozorované jevy jsou stejné, ale vysvětlí se to tím, že ty hodiny jsou špatně synchronizovány. Takže navzájem to spolu souhlasí, zapadá to do sebe, ale je to takové zvláštní. Takže tak je to s tou synchronizací těch hodin. Teď uvažuji, jestli tady jsem na tomto místě něco ještě chtěl říct, no tak asi jsem na to zapomněl, nevadí, tak... Můžeme pokračovat. Takže smířuje se tedy s tím, že je to tak, jak jsem řekl, že ten jev spožďování hodin je relativní, ale zatím jsme mluvili jenom o těch chronometrech, řekněme, které se pohybují rovnoměrně a přímočasně. A teď co když ten chronometr se pohybuje s proměnou rychlostí neinerciálně. Vlastně i ten případ, který uváděl Einstein, byl případem, kdy sice ta rychlost měla stále stejnou velikost, ale protože ten chronometr běhal do kruhu, tak se měnil jejich směr, že čili jako vektor byla ta rychlost proměná. To znamená, že to byl vlastně také pohyb se zrychlením, jak to chápou v mechanice. Neinerciální pohyb je tedy působen silami, že v tom našem případě na Země unáší ty chronometry sebou, že kdyby nebylo té Země, tak by uletěly do prostoru. Země také přitahuje, že takže zůstávají na té Zemi. No a tak v tomto případě učiníme předpoklad, že pro malé úseky dráhy toho chronometru platí ten vzorec, jak už byl odvozen. Čili vlastní čas, který ukazuje ten chronometr, ten se označuje obyčejně tau, a to delta znamená, že je to rozdíl času ve velmi blízkých místech. A
časech, čili ve dvou blízkých událostech, takže celý ten průběh toho pohybu rozložíme na maličké úseky, které můžeme považovat zhruba za rovnoměrný a přímočarý pohyb. Že to je podobné, jako délka křivky se definuje tak, že ta křivka se rozseká na mnoho maličkých kousků a každý z nich považujeme za úsečku a čím jsou ty kousky menší, tím se blížíme ke správné délce té křivky, jak je definována ve vyšší matematice v diferenciálním počtu. Takže to delta tau je ta slavná odmocnina 1 minus u na druhou ku c na druhou krát delta t. Že na té levé straně ten čas tau je vlastní čas toho pohybujícího se chronometru, na té pravé straně je synchronizovaný čas v inerciální soustavě, který měří všechny hodiny v té inerciální soustavě. No a abychom dostali správný vzorec pro ten celkový čas tau, tak ten výraz na pravé straně, jak ví, kdo zná trochu vyšší matematiku, tak zintegrujeme. Přitom obecně vzato ta rychlost závisí na čase, takže ten integrál by se musel nějak počítat, ale zrovna v tom příkladu, který uvádí Einstein, ta rychlost je proměná pouze co do směru a nikoliv co do velikosti, čili tam se vlastně nic neintegruje a zase se jenom násobí ta odmocnina tím časem synchronizovaným v té inerciální soustavě. A tím je vlastně ten problém, co ukazují pohybující se hodiny v rámci speciální teorie relativity vyřešen pro libovolný pohyb jako s libovolným zrychlením, libovolně zakřivený. Že ovšem třeba říci, že pochopitelně nějaký praktik by namítl, ale kdybychom vzali nějaký budík a nějak ním pohybovali s obrovským zrychlením, tak by se nám rozsypal a bylo by po něm a žádný čas by neukazoval. Tak to je pravda, že to je vlastně jakási idealizace, že předpokládáme, že ideál hodin jsou takové hodiny, které měří ten vlastní čas, že později uvidíme, ten vlastní čas je ještě něco jiného, takového hlubšího. A přitom hodiny založené na kmitání atomů skutečně na ta zrychlení celkem neberou žádný ohled a řídí se tady tímto vzorcem. Čili pokud ta zrychlení nejsou nějaká naprosto extrémní, tak se dá předpokládat, že takové hodiny známé z atomové fyziky se tímto vzorcem řídí. Takže to by bylo v pořádku, ty ideální hodiny měří vlastní čas. A teď už přijde ten paradox. Tak ten červený pozorovatel je pozorovatel, že který tam se mohli nakreslit ten raketoplán, nebo spíš nějakou kosmickou raketu, která letí do dálek někam k mlhovině Andromedy, rychlostí blízkou rychlostí světla, takže ty relativistické jevy jsou pozorovatelné, že teď jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct, je člověk by se mohl Einsteina zeptat, no a jaký je ten rozdíl, který navrhujete změřit, tak Einstein by ho spočítal a řekl by, no to jsou takové desítky nanosekund, že nanosekunda je miliardtina sekundy, čili je to čas nesmírně malý v tom případě té rotující země, ale přesnost současných měření je taková, že už se to změřit dá, že člověka to, který je teoretik, tak to překvapuje, co ti experimentální fyzici dokáží a oni to skutečně dovedou. No a teď, když se bavíme o tom paradoxu hodin tak obecně, tak budeme předpokládat, že je to někdy v daleké budoucnosti, kdy opravdu ty rakety letí rychlostmi srovnatelnými s rychlostí světla. Té, jak víme, nemohou nikdy dosáhnout, ale přiblížit se jí mohou. Ovšem ze svého vlastního hlediska, podle toho principu relativity, pořád i pozorovatelé v nich mohou tvrdit, že jsou v klidu. Že to světlo má tu zvláštní vlastnost, že na ní se honíme, ale nikdy ho nedoženeme a pořád se nám zdaluje stejnou rychlostí. Takže abych se vrátil k tomu obrázku, je tam ten cestovatel, který letí někam do dálek, tam obrátí směr pohybu té rakety a vrátí se zpátky a jiný, to je ten modrý, který má ty hodiny postavené na té zemi, že efekty spojené s vlivem gravitačního pole Země na čas a tak to můžeme zanedbat klidně a předpokládám, že ten pohyb se děje ohromnou rychlostí, čili platí ten relativistický vzorec, no a je pak napsáno pod tím obrázkem, že to má za následek, že ten letící pozorovatel, když se vrátí, tak bude mladší a to třeba i velmi znatelně, že když se blížil rychlostí světla, tak může třeba obrovskou vzdálenost urazit ve velmi krátkém čase, dejme tomu, že se vrátí
vrátí za rok a třeba už se ani nepotká s lidmi, kteří byli jeho vestevníky, že ti už dávno zemřou a na zemi budou žít potomkové. Takže to už samo o sobě je zase divné, že ale tak s tím bych se, dejme tomu, člověk smířil, řekl bych, tak dobře, slyšeli jsme, že pohybem se čas spožďuje, se hodiny spožďují, ale divné je, kam se teď poděla ta relativita, že proč po setkání těch pozorovatelů se ty časové údaje liší, že bychom spíš očekávali, že se to nějak srovná, že protože ten pozorovatel, který letěl do dálek, tak téměř po celou dobu mohl letět s konstantní rychlostí a být vlastně tedy v té inerciální soustavě. Jedině je nutné, že aby se obrátil, čili po nějakou velmi krátkou dobu se pohyboval zrychleně, ale když si vzpomeneme na ten vzorec, tak v něm to zrychlení nikde nevystupovalo. Že? Takže jak je to možné, že ten letící pozorovatel bude podstatně mladší, proč ten rozdíl je podle teorie relativity absolutní. Že? A to je ten paradox hodin, kterému se taky říká paradox dvojčat, protože on je zvlášť takový názorný, když se řekne o ti lidé, z nich jeden zůstal na zemi a druhý se vydal na cestu, byla dvojčata, dokonce dvojčata takzvaná jednovaječná, že která i biologicky jsou si velice blízká, takže přímo na jejich vzhledech můžeme vidět, jak jsou stará. Tady si vždycky vzpomenu, když o tom mluvím, na krásný výrok Artura Eddingtona, slavného astronoma, který řekl, naše tváře jsou hodiny, které ukazují míjející léta. Tak je to taková hluboká pravda, jak si každým rokem uvědomuji, když se dívám do zrcadla, no tak přímo na vzhledu těch dvojčat by bylo vidět ten jejich rozdíl, že to cestující dvojče je mladší. Takže tohle je ten paradox dvojčat. Tak já si musím trochu srovnat ty folie. Myslím, že přijde tato. No a tak teď už přijdou ty různé cesty, které nám blíže objasní, jak je něco takového možné a vlastně svým způsobem ten paradox odstraní. Že co je to paradox, na to jsou různé názory nebo různé definice, že mně se líbí taková definice paradoxu, že k paradoxu dochází, když se zdánlivě přijatelných takových axiomů nebo východisek zdánlivě přijatelným způsobem uvažování dojdeme ke zdánlivě nepřijatelnému závěru, že tak něco je tam v nepořádku a to je ten paradox. No a někdy se nám podaří ukázat, že opravdu něco z toho bylo jenom zdánlivé, třeba byla chyba v těch předpokladech, třeba v tom uvažování a také se může stát, že ten závěr je vlastně správný a jenom se mu zdráháme uvěřit. Tak asi očekáváte, že jako člověk, který se zabývá teorií relativity, tak věřím, že ty axiomy, ze kterých vychází, ten způsob usuzování je správný a pokud se zdá, že s ní vyplývá něco podivného a bylo to přitom řádně odvozeno, no tak to tak opravdu je a je třeba jenom, abychom to nějak hlouběji pochopili a smířili se s tím. A tak ta první cesta, jak pochopit ten paradox hodin, se zakládá na tom, čemu se říká čtyřrozměrná formulace. Hlavní zásluhu má o tom Herman Minkowski, tady se hodí říct takovou zajímavost, to byl Einsteinův učitel, který ale s Einsteinem nebyl příliš spokojen, prý někdy řekl Einstein, no to je takový líný pes, ale potom, jak si osud chtěl tomu, aby tu Einsteinovu teorii si osvojil a přinesl k ní takový důležitý vklad, že přišel na tu čtyřrozměrnou formulaci. Podle té čtyřrozměrné formulace ten čtvrtý rozměr, no dnes raději říkáme nultý rozměr, je čas. A zatímco v Newtonově fyzice jsme zvlášť mluvili o vzdálenosti v prostoru a o vzdálenosti v čase, tak podle teorie relativity taková nejdůležitější vzdálenost mezi událostmi v prostoročase, jak se říká, je interval. Ten se značí písmenkem S, že to delta S je zase rozdíl intervalu mezi dvěma body v tom prostoročase. No a když se umocní na druhou, tak se počítá tak, jak je tam napsáno.
Čili to C krát interval časový, C krát delta T, to je vlastně jakási časová souřadnice. Oni taky relativisti obyčejně řeknou, zvolíme takové jednotky, aby to C bylo jedna, aby se s ním nemusel namáhat. A tak já to píšu tak, jak je to běžně v takových méně rafinovaných učebnicích. X, Y, Z to jsou prostorové souřadnice. No a teď, kdyby to byl čtyřrozměrný prostor, který by se lišil od třírozměrného jenom tím, že by jeden rozměr přišel navíc, no tak by tam vlastně platila taková zobecněná Pythagorova věta, ta by říkala, že ta vzdálenost na druhou je rovna součtu kvadrátu všech těch jednotlivých intervalů mezi těmi souřadnicemi. Že kdyby to byl dvojrozměrný prostor, tak to by byla právě ta Pythagorova věta. No a tak v tom čtyřrozměrném prostoru je ovšem to překvapivé a to právě liší tu minkovského geometrii od euklidovské, že je tam to znaménko mínus. No to tam musí být, protože právě v tom je jeden z těch důležitých rozdílů mezi prostorem a časem, že v tom výraze pro interval mají jiné znaménko. Že další rozdíl je v tom, že prostor je třírozměrný a čas je jednorozměrný. No a na těch obrázcích níže, uprostřed té folie, je nakreslen rozdíl mezi euklidovskou a minkovskýho geometrií. Že té určité neobratnosti toho mého malování si nevšímejte. Na tom levém obrázku tam ty modré čáry jsou kružnice a ty kružnice se vyznačují tím, že body na nich, na každé té kružnici body jsou stejně vzdálené od počátku. Čili taková ta metrická struktura euklidovského prostoru je vyjádřena na těmi kružnicemi nebo v třírozměrném prostoru koulemi. Ty koule spojují body, i povrchy těch koulí, řekněme, spojují body, které jsou stejně vzdáleny od počátku. Té minkovského geometrie je to jinak, tam ty kružnice jsou nahrazeny rovnoosými hyperbolami. To jsou taky velmi jednoduché křivky, ale přece jen trochu takové méně elegantní než ty kružnice a jsou na tom druhém obrázku. A vidíte, že ten obrázek je rozseknut takovými dvěma kolmými červenými čarami. Červené čáry znázorňují světelné paprsky nebo pohyb fotonů, by se řeklo tak učeněji, že který se děje podle vzorce dráha je rychlost světla krát čas. Že a tím nám rozsekli ten prostoročas, který tam ovšem vidím jenom ve dvou dimenzích, na různé oblasti, že ty takové vnější oblasti jsou oblasti, v kterých nastávají události, které se mohou považovat za současné. V té horní oblasti jsou události budoucí a v té dolní oblasti jsou události minulé. Takže ta svislá černá čára, u které je napsáno CT, tak to se říká světočára počátku té dané soustavy, v které je to namalováno. Že tam, když stojím v tom počátku, tak X se nemění a čas plyne, čili vlastně můj život je znázorněn tou černou svislou čarou. Že kdybych se pohyboval, tak ta čára by byla šikmá, ale pořád by směřovala dovnitř toho červeného výseku. Teprve kdyby to byl ten foton pohybující se rychlostí světla, tak by to byla ta červená čára. Že takže ta metrická struktura toho minkovského prostoročasu je velice odlišná od té euklidovské. Místo těch kružnic jsou tam ty rovnoosé hyperboly. Že a teď už mohu vyložit ten paradox hodin nebo dvojčat, že to je ten obrázek, který je vzhledem ke mně nalevo. Černá čára znázorňuje život pozorovatele, který zůstal na místě, že takového pecivála, ta zelená lomená život toho, kdo se vydal na tu kosmickou cestu. Že pokud je ta čára poměrně hodně skloněná, že nemůže být skloněná víc než těch 45 stupňů, nebo ani těch 45 stupňů nemůže dosáhnout, to už by byla ta rychlost světla, a tak když je taková hodně už zešikmená, tak je to velmi rychlý let někam do dálek a opětný návrat. No a teď už z toho obrázku vidíte, že ta černá čára je jinak dlouhá než ta zelená. A to bez ohledu na to, že je všude rovná, že má jenom ten jeden roh, že ten roh sám žádnou délku nemá.
Tady ovšem byste řekli, no to je přímo naopak než v té teorii relativity, to je tak, jak to známe z běžného života, že když nejdeme přímo, tak si cestu prodloužíme. Ta zelená čára na obrázku je delší. No a to je zdání, které klame, protože tak by usuzoval člověk v té euklidovské geometrii. A v té geometrii Minkovského těmi modrými čarami jsou vyjádřeny body, které jsou stejně vzdálené od počátku z hlediska toho času, že který používá teorie relativity. A ten čas, to je vlastně ten interval, že to jsem ještě zapomněl říct. Ten interval S až na násobek, až na konstantní násobek té rychlosti světla, to je ten vlastní čas. Čili teď se můžeme jaksi jinak dívat na naše hodinky, to je přístroj velmi vznešený. On měří interval v prostoročase, neboli délku světočáry vlastně, ještě přesněji. Že ta světočára, kdybych měl vypočítat její délku, tak ji rozložím zase na krátké úseky, na těch změřím ty jednotlivé intervaly a ten jejich integrál je ten čas, čili tu délku světočáry měří naše hodinky. A protože se pohybujeme vůči sobě jen velmi malými rychlostmi, tak pokud máme dobré hodinky, tak vůbec nepozorujeme, že se pohybujeme každý jinak, každý světočáry jsou různě dlouhé, protože ty rozdíly jejich délek, jak už jsem říkal, jsou jenom nějaké ty nanosekundy a to nemůžeme zjistit vůbec. No ale to podstatné pro ten paradox hodin je, že teď ty modré zakřivené čáry ukazují, když ty modré čáry vycházejí z toho obratu té zelené čáry a potom protínají tu černou čáru, že a mezi nimi vzniká jakýsi interval. No a hodiny, které, nebo raději bych zase měl říkat chronometr, takže chronometr, který zůstal v klidu na Zemi, tak ukazuje stejný čas tam, kde ta černá čára se protíná tou modrou. No a tentýž čas ukazuje chronometr, který má ten zelený pozorovatel, že asi nějaký ekolog, že zelený tam, kde změní směr toho svého letu a zase se navrací na Zemi. Takže já to mám znázorněno takovou tou modrou úsečkou ohraničenou šipkami a to je čas, o který ten A po setkání bude starší než B. Že kdyby ten kosmonaut letěl velice rychle, no tak ten úsek by se mohl roztáhnout na celou tu černou úsečku, čili kdyby letěl rychlostí téměř rovnou rychlostí světla, tak by skoro nic na čase nestratil, že přiletěl by skoro stejně mladý, jako když vyletěl, zatímco na té Zemi by uplynul čas velice dlouhý. Takže to myslím je vysvětlení velice pěkné, že vidíme tady, že tam ovšem hraje roli to zrychlení, že ta soustava toho kosmonauta není po celou dobu inerciální, nutně ten kosmonaut se někdy musel obrátit a vrátit se zpět a tedy byť po velice krátký časový úsek byl v té neinerciální, soustavě. Že za tu dobu velice poskočil čas toho pozorovatele na Zemi, že a tím došlo k tomu rozdílu, který má absolutní povahu. To ale jistě vyžaduje ještě bližší vysvětlení, jak je to možné, že ten čas poskočil. Že to z toho geometrického obrázku je to sice přímo vidět, ale rádi to vysvětlili nějak fyzikálně. Slavný fyzik Feynman, že jeden z největších fyziků, řekl bych vůbec o 20. století, to ve svých lekcích vyjadřuje slovy, ten, kdo zakusil zrychlení, kdo uviděl, jak se věci posunují ke stěnám, ten bude mladší. Je taková pěkná, výrazná věta, ale ku podivu toto se dá zpochybnit. To mám takový zážitek, jsem to někde přímo se setkal s člověkem, který to zpochybnil. Byl to Bulhar, který se jmenoval Marinov a byl takový enfant terrible té teorie relativity. On dá se říci, že jako nebyl hloupý, že měl jakési znalosti, ale nějak do hloubky té teorie relativity nikdy neporozuměl a vznášel proti ní námitky, které byly docela důvtipné, ale vyvratitelné. Že ale co se týče toho výroku Feynmanova, tak ten bych řekl, že napadl docela úspěšně a sice to ukazuje ten obrázek, který je tam trochu níž, tak
Tam máme tentokrát tři ty pozorovatele a je ten Pecivál, který zůstal na Zemi. Jedna podnikl ten kosmický let a teď, abych to přiblížil v realitě, tak jsem ty čáry trochu zahrnul, že on nemohl okamžitě nabít veliké rychlosti, to by zahynul, že musel postupně zrychlovat a potom při tom manévru obratu zase, že musel nejprve svůj pohyb zpomalit, zastavit, znovu se rozletět v opačném směru a stejně tak musel přistát s tím, že nějakou dobu brzdil. No ovšem, pokud letěl velice daleko, tak zrovna k té mlhovině Andromedy, tak klidně mohl většinu té cesty urazit rovnoměrným a přímočarým pohybem, protože my podceňujeme, že to gravitační zrychlení, které máme tady na Zemi, ale kdybychom se s ním mohli pohybovat delší dobu, tak poměrně velmi brzo, už tak řekněme za nějaké týdny nebo měsíce, ta naše rychlost se bude blížit rychlosti světla. Že? Takže on by poměrně rychle nabil veliké rychlosti, pak by ní stabilně letěl, což by asi pro jeho kosti nebylo zdravé, takže je docela možné, že pro něho by bylo výhodnější po celou tu dobu letět zrychleně a zase ta nevýhoda by byla, že na to by spotřeboval palivo, takže to by se mohlo řešit nějak jinak, že třeba ta kosmická loď by se otáčela a tím by se zase vytvářelo to pole, které působí podobně jako gravitační a to otáčení už by se dělo setrvačností, že na to by nepotřeboval to palivo. No a tak to je jedno, že nám se pro ten paradox hodí, aby většinu té cesty urazil rovnoměrně a přímočaře. No a teď si představme ještě cestovatele, který je označen dvojkou. Že? A pokud rozumíte tomu smyslu těch prostoročasových diagramů, kde na té vodorovné ose je vzdálenost a na té svislé čas, no tak vidíme, že ten pozorovatel dvě zakusil, abychom užili toho Feynmanova slova, stejné zrychlené fáze jako jedna, jenomže mezi nimi neměl ty dlouhé přestávky letu někam do dálky, on se jenom rozletěl, potom zase zabrzdil a vrátil se zpátky. Že dokonce by mohl doprovázet tu jedničku, já jsem to nakreslil tak, aby na tom obrázku se dalo jasně odlišit, že letěl na opačnou stranu, aby mohl doprovázet tu jedničku a v okamžiku, kdy ta jednička přejde v rovnoměrný a přímočarý pohyb, tak se mohl rozhodnout se zase vrátit na Zemi a na tu jedničku čekat. Takže oba dva zakusili stejná zrychlení, jenom ten jeden je zakusil, ta dvojka je zakusil bezprostředně za sebou, ta jednička je zakusila v intervalech oddělených dlouhým inerciálním letem do těch dálek, že řekněme k té mlhovině Andromedy. No a teď, kdybych doslova bral toho Feynmana, tak bych měl říct, že ta jednička a dvojka budou mít ten čas po setkání stejný. Ale z toho obrázku je jasné, že ne, že ty délky jsou velice odlišné, že což platí v té minkovského geometrii jaksi naopak než v té euklidovské. No takže ta dvojka bude zhruba stejně stará jako to Ačko. Tam bude ten rozdíl skutečně nepatrný v těch nanosekundách, zatímco ta jednička bude mladší o celá léta nebo třeba ještě i o delší dobu, že podle toho, jak daleko letěla. I tak té mlhovině Andromedy by to mohly být na nejvýš ty, myslím, 4 světelné, nebo kolik je to těch světelných, ne, to 4 světelné roky je k nejbližší hvězdě, k té mlhovině Andromedy opravdu daleko, takže tam by to klidně mohly být stovky tisíce let, že kdo ví. Tak. No tak to je jako ta jedna cesta a teď půjdeme k jiné cestě a ta spočívá v tom, jestli řekneme, no a proč bychom si nedovolili používat i těch neinerciálních vztažných soustav. Tak tady je trochu matematiky, tak doufám, že to vydržíte. Co to znamená zvolit nějakou jinou vztažnou soustavu? To znamená zavést jiné ty prostoročasové souřadnice, takové, že to popisuje pohyb té jedné soustavy vůči té druhé. Že dnes jsme zvyklí tu časovou souřadnici označit indexem 0, ty prostorové 1, 2, 3. Nechť ty souřadnice bez hvězdičky jsou v té inerciální soustavě a v té
neinerciální mají hvězdičky. No pak ten interval, to je jakási absolutní veličina, že vzdálenost, takže ten je stejný, ať už ho hodnotím z hlediska té inerciální nebo neinerciální soustavy, ale jinak se vyjadřuje pomocí těch souřadnic. A sice tak, to je ten dost složitý vzoreček s tou sumou, že jakési veličiny GIK, kterým se říká metrické koeficienty, vynásobí, a tam jsem neměl mít ty delty, ale ty diferenciály D, že vlastně ten diferenciál se liší od té delty tím, tak jak si lidově řečeno, že si představuju, že je nesmírně vlastně v limitě nekonečně malý. Takže na té pravé straně jsem měl místo těch del také napsat ta Dčka, ty diferenciály. No a to, že ta Gčka už jsou nějaká složitá, že v té původní podobě tam sice ta Gčka taky byla prostě buď plus jedna nebo minus jedna, kdežto na té pravé straně toho černě napsaného vzorce jsou to nějaké složitější výrazy, které se místo od místa a čas od času mění, tak to znamená, že já vlastně jako bych používal zakřivené soustavy souřadnic, že to známe z běžné geometrie, že ve sférické nebo válcové soustavě souřadnic vystupují ta Gčka zase, že ty metrické koeficienty, jak se jim říká, nebo stručně metrika. Zase bych řekl takovou zábavnou historku, která se vztahuje k tomu Feynmanovi. Feynman někde vyprávěl, jak přijel opožděně na konferenci lidí, kteří se zabývají teorií relativity, a věděl sice, jak se jmenuje hotel, v kterém jsou ubytováni, a v tom městě byly takové hotely dva. Tak říkal tomu taxikáři, který ho měl svést, no vy jste si možná povšiml, že před několika dny se tady vyskytovali takový zvláštní lidé a ti směřovali do jednoho z těch hotelů, no a pro ně bylo příznačné, že pořád drmolili, že tady on to řekl Feynman zřejmě anglicky, Jimmy New, což znamená Gemini, že on používal těch indexů řeckých a nikoli v latinských jako já. No a to vlastně nám má říci, že ty veličiny GIK pro člověka, který se zabývá teorií relativity, jsou tím nejčastěji používaným symbolem, že on se zabývá tím, že je studuje, snaží se je vypočítat a podobně. Tak to jsou ty metrické koeficienty. No a když se přepočte ten vzorec o tom intervalu, ten je pak zase napsán tak černě, tak řekl jsem mu, že ten interval až na tu konstantu C je tím vlastním časem tau. No a ve speciální teorii relativity, jak už jsme o tom vícekrát mluvili, je ta slavná odmocnina z 1 minus U na druhou ku C na druhou krát dt. Ale když se přepočítá do těch zakřivených souřadnic, tak ten výraz se stane mnohem složitějším, že vidíte, tam vystupují dokonce dvě odmocniny. No a přibudou tam dvě další jakési veličiny, které mám označeny jako chi a gamma. Tomu chi se říká skalární potenciál, že to je nějaké číslo, ovšem měnící se od místa místu a od času k času. A to gamma je vektorový potenciál, ten má celkem tři souřadnice a dá se znázornit nějakou takovou šipkou. No a tyto veličiny tedy ovlivňují chod toho času, takže souvislost mezi tím vlastním časem, chronometru, který se nějak pohybuje, a mezi časem chronometrů, které ukazují stejný čas v tom neinerciálním systému, kde už nemohu dodat, že je to čas synchronizovaný, protože v některých těch vztažných soustavách to ani nejde synchronizovat, no a lze se tam nějak prostě dohodnout, co budu považovat za současné, tak mezi nimi je teď takový složitější a záleží na těch potenciálech. Potenciály to jsou veličiny, které slouží k výpočtu sil. Kdyby tam byl jenom ten skalární potenciál, tak ten bych mohl přirovnat k běžnému gravitačnímu potenciálu. Ten vektorový potenciál, ten je spíš známý z elektrodynamiky. Teď ještě je tam jeden nedostatek, že pod tou odmocninou v tom vzorci je na jednom místě V jako vektor a tam má být to U, že to je to U, to je ta rychlost. Já to omylem napsal jako V. Takže to plynutí času je jednak, je tam ten člen U na druhou lomeno C na druhou, že ten tam zůstal, ale navíc ještě je chod hodin ovlivň, nebo chronometru raději ovlivňován tím vektorovým potenciálem v případě, že ta rychlost je nenulová, že pak tam vystupuje součin toho vektorového potenciálu a té rychlosti.
Že ovšem mohou být i takové vztažné soustavy, v kterých ten vektorový potenciál je nulový, anebo se mohou zabývat jenom takovými chronometry, které jsou v tom neinerciálním systému v klidu a potom ten člen vypadne. To ještě potom na závěr uvidíme. No a ty potenciály tedy způsobují existenci jakýchsi sil, které podle Einsteina jsou neodlišitelné od sil gravitačních. Že dalo by se debatovat o tom, jestli fyzikálně jsou stejné, ale já vlastně nemám žádnou možnost, abych je nějak tam, kde je i skutečná gravitace působená hmotami, tak nemohu odlišit, jaká část je působena těmi hmotami a jaká část je působena čistě tou neinerciálností systému, čili jsou to spíše síly setrvačné. Takže to jsou takové síly setrvačno-gravitační, které pociťujeme třeba, když jedeme autobusem a ten autobus zabrzdí, že my padáme úplně stejně, jako kdybychom se ocitli naráz v nějakém gravitačním poli. Takže tak to jako vypadá, že to musíme přijmout, že ten výpočet by byl trochu delší. A teď ten problém, o kterém se zase často diskutuje, tak na začátku jsem říkal, že plynutí času na zrychlení nezávisí a tady najednou, jako bych to odvolával, že v tom neinerciálním systému to plynutí času je jiné než v tom systému inerciálním. Tak to je pravda, ale žádný rozpor v tom není, protože v tom vzorci zrychlení nikde nevystupuje. Že ta neinerciálnost se projevuje v těch potenciálech, čili v přítomnosti těch sil. Takže to se zase dá uvést do souladu. Tady nevím, jestli někdo z vás nezná knihy profesora Jiřího Krupičky, to je takový zajímavý filozof, takový starý pán, který měl velmi bohatý život, mnoho cestoval, v dobách vlády komunistů byl vězněn, takže má takové bohaté zážitky a v těch knihách píše jednak o těch zážitcích a jednak o těch filozofických názorech, ale má velmi nerad teorii relativity a snaží se dokázat, že je v ní nějaká chyba. Že a to asi může být ovlivněno i tím, že se začal tou teorií relativity zabývat v tom vězení, kde mu nějak nebylo dobře, a tak to nemusí být jediný důvod. A tak právě toto je takový jeho argument, o kterém jsme vícekrát tedy on písemně diskutovali, že on vždycky tady viděl jakýsi rozpor a ten rozpor tam ve skutečnosti není. Prostě té neinerciální soustavě ovlivňují běh času i ty gravitační potenciály. No a teď jak přejít k neinerciální soustavě, která je zrychlená? Že to potřebujeme kvůli tomu, abychom popsali ten zrychlený pohyb pozorovatele po ten krátký časový okamžik, kdy musí obrátit tu svou raketu a vrátit se zpátky domů. Tak někdo by řekl, no tak známe ten vzoreček, dráha je jedna polovina GT na druhou pro rovnoměrně zrychlený pohyb, tak místo té Lorentzovy transformace tam napíšeme tohle, že ten čas třeba necháme tak, jak je, když nevíme, co bychom si s ním jiného počali. Ale to by nebylo vhodné a je docela zajímavé, proč. Že takto definovaná soustava by sice ve všech místech se zrychlovala stejně, to zrychlení by nezáviselo na místě, ale na čase by záviselo, že a to proto, že kdyby se tak něco pohybovalo, tak po nějaké době to musí dosáhnout a dokonce přesáhnout rychlosti světla. Že to je ve skutečnosti nemožné, čili to je soustava taková nerealistická, že a navíc, kdyby se blížila té rychlosti světla, tak by zřejmě bylo třeba obrovských sil, aby stále ještě urychlovali. No a tím by v té soustavě ti kosmonauti cítili obrovské ty setrvačné síly dané tím gravitačním potenciálem, že čili zase by to pro ně bylo k nepřežití, ale navíc ten jejich vjem zrychlení by se měnil v čase, že čili to zrychlení by sice nezáviselo na místě, ale záviselo by na čase. Dá se to nějak napravit, no jenom částečně, že dá se zavést taková soustava, v které zrychlení nezávisí na čase, ale závisí na poloze. Ale závisí na poloze. No a to se dělá těmi vzorci, které na pohled vypadají složitěji, ale odpovídají právě takovému pohybu, při kterém ten kosmonaut sedící v té raketě cítí stále stejné ty setrvačné síly, čili z jeho vlastního hlediska ta soustava je taková stacionární, že to působení sil se v ní nemění, ale ty síly se mění od místa k místu, čili ten, kdo je v té raketě vpředu, tak cítí jinou sílu, než
kdo je v té raketě vzadu. A to je zase docela logické. Zase jiný takový důležitý závěr teorie relativity je kontrakce délky. Že když nějaká raketa letí, no tak při velké rychlosti se zkracuje. No a zkrátit se může jenom tak, že ta její zadní část letí rychleji než ta přední, čili musí mít jiné zrychlení. Takže to je docela logické, že dostatečně velká raketa musí mít prostě velký rozdíl mezi zrychleními té přední a zadní části. Takže takhle se dá zavést ta zrychlená vztažná soustava. V ní, jak si ke svému potěšení zjišťujeme, že ten vektorový potenciál je nulový, no a ten skalární, ten závisí na poloze, to už jsme říkali, že tam to gravitační zrychlení, které se odvozuje z toho potenciálu, tak také závisí na poloze. Dole je připomenut Christian Meller, dánský fyzik. Je to vlastně první člověk, od něhož jsem četl knihu v angličtině a je to krásná učebnice teorie relativity, takže na něho vděčně vzpomínám. A právě tyto věci jsou nejlépe vystiženy u toho Mellera. No a tím už jsme jaksi pochopili i z hlediska těch neinerciálních systémů, v čem to je. Tady bych se možná měl vrátit na chviličku v té dřívější folii. Tak zase se podívejme na tu jedničku a dvojku, jo, je to tam vidět. Tak v čem je mezi nimi rozdíl? Že oni zakoušejí stejná zrychlení, ale s těmi potenciály je to jinak. Že rozdíl těch potenciálů záleží na vzdálenosti, takže když je ten kosmonaut daleko, tak ten rozdíl potenciálu mezi ním a Zemí je veliký. Zatímco ten, který jenom kousíček cestoval a zase se vrátil, tak tam je ten rozdíl potenciálu zcela zanedbatelný. Takže jak vypadá ten kosmický let z hlediska té jedničky, když ta bude považovat jaksi za závaznou tu svou soustavu, včetně té kratičké neinerciálnosti, když zapne ty motory té rakety. No tak on řekne, tak já jsem pořád v klidu, ale vzdaluje se ode mě, řekněme, ta Země, že ti ten pozorovatel A, který je na Zemi, nebo chcete-li ve sluneční soustavě. V určité chvíli já zapnu ty motory, ale já jsem pořád v klidu. Ovšem je fakt, že v tom klidu jsem jenom díky tomu, že mám zapnuté ty motory, jinak se tady náhle objevila jakási jakoby gravitační síla, která na mě působí a je právě vyrovnána tím tahem těch motorů, takže já zůstávám pořád v klidu. Ale ta gravitační síla působí na tu Zemi a je to právě ona, která způsobí, že až ty motory zase vypnu, tak už ta Země se bude pohybovat ke mně. Že ta gravitační síla po krátkou dobu zapůsobila na tu Zemi a obrátila její směr, takže já jsem byl pořád v klidu a ta Země se ke mně přibližuje. Jenomže po tu kratičkou dobu, kdy jsem měl zapnuté ty motory, tak rozdíl potenciálu mezi mnou a tou Zemí z hlediska té gravitační síly byl obrovský a to způsobilo, že po tu dobu ten pozorovatel na Zemi stárl mnohem rychleji. Že předtím, když se pohyboval ode mě rovnoměrně a přímočaře, tak stárl pomaleji, ale ta doba, po kterou jsem měl zapnutý ty motory a po kterou působila ta gravitační síla, tak to všechno změnila, že za tu dobu ten člověk zestárl natolik, že až se vrátím na Zemi, tak už ho zastihnu staršího. Že toto vysvětlení vypadá tak trochu podivně z příčinného hlediska, že tam jakoby to zapnutí motorů způsobilo to stárnutí ve vzdáleném místě, ale není v tom nic nelogického, že jako nesmíme to takhle příčinně chápat, ale z hlediska té neinerciální soustavy opravdu ten popis takhle vypadá. No a teď přijde věc, která mi připadá skoro nejzajímavější, je třetí cesta založená na Dopplerově jevu. Christian Doppler žil v 19. století mimo jiné i v Praze a tam učinil ten slavný objev, že když pozorujeme zdroj nějakého vlnění nebo signálu, který se od nás vzdaluje, tak frekvence toho signálu se mění. Že když se od nás vzdaluje, tak ta frekvence klesá, když se nám přibližuje, tak ta frekvence roste, že každý to může pozorovat, třeba když jede autem a počítá auta, která jedou v protisměru a která ho předhánějí, že taky to je příklad toho Dopplerova jevu.
No a ten Doplerův jev snad nejlépe umožňuje vystihnout, v čem je ta asymetrie mezi těmi pozorovateli A a B, kde ten A je ten pecivál a ten B je ten cestovatel. Tak tam právě pořád zápolíme s tím, jak je to s tím zrychlením, že to zrychlení je jenom po velmi krátkou dobu, takže by zdánlivě nemělo nic ovlivnit a přesto vidíme, jak veliký vliv má, se pokusím vyložit pomocí toho Dopplerova jevu. Takže co na tom obrázku vidíme? Ten A vysílá nějakou frekvenci φ0, B, který letí pryč, ji zachycuje, případně ji zachycuje, když zase letí zpátky. No a ta frekvence je v důsledku toho Dopplerova jevu jiná. No podobně, když ten B vysílá světlo určité frekvence k tomu A, tak zase ta frekvence podléhá změně. Že ta změna ale vlastně se skládá ze dvou faktorů, že částečně je to ten Dopplerův jev, jak ho předpověděl Doppler, a částečně je to ta dilatace času. Čili ten relativistický Dopplerův jev se skládá z toho běžného Dopplerova jevu a z té dilatace času. A teď, co je na tom zajímavé, že tím vlastně vzniká symetrie mezi těmi pozorováními, že kdyby toho nebylo, tak by bylo možno na základě Dopplerova jevu rozhodnout, kdo se pohybuje a kdo je v klidu. A ten relativistický vzorec právě způsobí, nám napsán jako černě, ten vztah mezi těmi frekvencemi, že je to jedno. Že tak, když já zůstanu na Zemi a dívám se na toho kosmonauta, tak já nepozoruju přímo tu dilataci času, jak je v těch uvedených vzorcích, protože se mi skládá s tím Dopplerovým jevem, že ten Dopplerův věví, ještě je silnější než ta dilatace času, čili když se ten kosmonaut vzdaluje, tak nutně se mi to jeví tak, kdyby ho mohlo opravdu vidět, jako by zčervenal, že kdybych třeba sledoval jeho zvuk, tak ten zvuk by byl stále takový blučivější. Že? A naopak, když se ke mně blíží, tak ten Dopplerův jev běžný a ta dilatace působí proti sobě a ten Dopplerův jev zvítězí, čili když se ke mně blíží, tak zmodrá a ten jeho hlas zní tak tenonce. Že? Tak to je. No a teď tedy ta pozorování jsou symetrická s výjimkou kratičkého úseku, kdy ten pozorovatel B se pohybuje zrychleně a ten úsek je zcela zanedbatelný. Takže čím to vlastně je, že když se ti pozorovatelé zase setkají, tak ten jeden je podstatně mladší. Tak to je vlastně snadné vysvětlit. To už jsem vlastně říkal, to jenom opakuju, že při vzdalování je přijímaná frekvence nižší než vysílaná a při přibližování je přijímaná frekvence vyšší než vysílaná, čili jednou je ten posuv červený, po druhé je modrý. A teď odkud se bere ta asymetrie? No, ta se bere z toho, že podle toho kosmonauta B dojde k záměně červeného posuvu za modrý v polovině letu, ve chvíli obratu. Že když on zapne ty motory a začne se pohybovat v opačném směru, tak okamžitě ten pozorovaný červený posuv se mu změní za modrý. Jenže u toho A je to jinak a to nás nakresluje ten obrázek, kde ta červená čára znázorňuje dráhu toho fotonu nebo světelného signálu, který v okamžiku obratu vyšel k tomu pecivalovi na Zemi. No tak, protože ten kosmonaut letěl rychle, no tak ten světelný paprsek před ním sice unikal, ale on se pohyboval vlastně z hlediska toho pozemského pozorovatele těsně za ním, takže v okamžiku, kdy já vidím, že on obrátil svůj let, tak on už je zahumný a za chvilku přistane, což má za následek, že ta doba, kdy ten pozorovatel A viděl ten červený posuv, je nesrovnatelně delší, že ta trvá od toho rozchodu té černé a zelené čáry až po chvíli, kdy ta černá čára se setká s tou červenou. Že potom jenom po kratičký okamžik se to vymění a je pozorován ten modrý posuv, čili ten navracející se pozorovatel stárne rychleji, ale po tak krátkou dobu, že už se to nestačí vyrovnat. Že, takže takovýmto způsobem, myslím, tak nejelegantněji se vysvětlí, odkud je ta asymetrie a proč ti pozorovatelé po svém setkání nebudou stejně staří. No a tak teď se dostáváme k tomu závěru, který má být překvapivý. Tak nejprve zpět k tomu, zpět k tomu Einsteinovi toho roku 1905, že říkal jsem, to je nám znova uveden takový ten dlouhý vzorec pro vztah mezi časy, že to d tau je interval vlastního času
toho pohybujícího se chronometru. To DT je interval na chronometrech, které jsou nějak rozestavěny v té neinerciální a ve zvláštním případě třeba i v té inerciální soustavě, že pak ovšem to chi gamma by bylo rovno nule a přišlo by to v ten normální vzorec. Tady vám připomenu to, že já teda moc tady nejsem připraven na ty experimentální věci, že to by vyžadovalo další přednášku, jak se to skutečně měří. A tak takový nejslavnější a stále citovaný experiment podnikli Hafele a Keating roku 1972, kdy jaksi ze slušnou přesností ukázali, že takovýto vzorec opravdu platí. Oni se zabývali nejenom vlivem té rychlosti, ale také vlivem změny toho gravitačního potenciálu, která je vyvolána výškou. Že měřili to pomocí nějakých letadel a když ta letadla stoupala hodně vysoko, tak se změnil ten gravitační potenciál a tak zhruba srovnatelný byl ten vliv toho, té rychlosti a vliv toho gravitačního, řekněme, potenciálu, takže vlastně testovali oba tady tyto jevy a dá se říci, že tady tento vzorec. Od té doby jsem se dočetl, že ten experiment byl několikrát opakován ještě s větší přesností, že dá se říci, že tak asi na 1% nebo tak nějak je ověřeno, že to je tak, jak předvídá ta teorie relativity, že je nutno říct, že podle newtonovské fyziky by nic takového vůbec nebylo a ty časy by byly stejné, takže jaksi podstatný rozdíl. Tak to je jako takové to experimentální ověření, že a teď obecně, jo, a ještě tady je na místě říci, že jak je ten slavný GPS systém určování polohy na Zemi, že který nám umožní pomocí kontaktu s družicemi zjistit, kde jsme, tak ten počítá s těmito efekty. Ještě taky předtím jsem měl napsáno, a nějak jsem to vysloveně neřekl, že ten vzorec platí nejen ve speciální, ale i v obecné teorii relativity. Tam je ten prostoročas zakřivený, čili tam vlastně ani žádná inerciální soustava není, ale tento vzorec sám o sobě vychází jenom z té metriky. Že? Ta metrika, až na to, že je zakřivená, tak ten její vztah k tomu času je v té obecné teorii relativity stejný jako v té speciální, či ten vzorec, který vidíte, nepozbyl platnosti ani se vznikem obecné teorie relativity, čili to je jako správný vzorec, který byl tedy testován těmi experimenty s těmi letadly. No pak lze říci, že jak už jsem si o tom mluvil, že jsou některé systémy takzvané synchronní, kde to gamma rovná se nule, ten vektorový potenciál. Zase tam mám i tu šipku, vidím, že jsem zapomněl udělat. Ovšem rotující soustava není synchronní, že v rotující soustavě nemohu hodiny synchronizovat výměnou světelných signálů. No ale to nevadí, protože zase se mohu zabývat jenom hodinami, které se nepohybují. Že teď mě jde o posouzení toho Einsteinova výroku a rozdílu toho času na pólu a na rovníku, čili v té soustavě spojené se Zemí se žádný z těch chronometrů, o kterém se mluví, nepohybuje, čili tam mohu vlastně položit nejenom to, nebo to gamma mě nezajímá, protože to U je nulové, že? Čili se vlastně ruší dva členy v tom vztahu a dojde k tomu, že jenom ta omocnina se umocní na druhou a ten vzorec nabývá toho tvaru, který je tam uveden na tom třetím místě. Že? Čili ten vzorec je tam třikrát, po první v nejobecnějším tvaru, po druhé v synchronních soustavách, kde ten vektorový potenciál je nulový a po třetí je tam zachycen čistě vliv toho gravitačního pole, které, jak jsem říkal, že tak je vlastně neodlišitelné od toho pole daného setrvačnými silami. Takže takový slavný pokus Poundův repku je naznačen tím obrázkem, kde ta červená vlnovka stoupá nad modrou čarou. Ta modrá čára je povrch Země, ta vlnovka je světelný signál vyslaný z dola někam na věž, že dochází tedy ke změně frekvence dané tím, že se mění ten potenciál, že to je rudý posuv, který je dán změnou toho gravitačního potenciálu. Tak to je všeobecně známá věc. A teď přijde to překvapení, které mi připravil ten Rindler. Tak povrch Země, že to je vidět na tom dolním obrázku, Země je sploštělá díky své rotaci, že póly jsou blíž středu než
místa na rovníku a kdybychom vzali povrch moře, že čili bychom si odmysleli hory a takové celkem nahodilé útvary, tak ten povrch moře musí zaujmout ekvipotenciální plochu toho potenciálu, který jsem značil jako chi. No a protože čas je dán vlastně tím, nebo ovlivněn tím potenciálem, tak pokud je ten potenciál stejný, tak jsou stejné taky údaje hodin. Čili ten závěr je, aspoň pro mě byl nečekaný, že hodiny na pólu i na rovníku jdou v rozporu s tím, co psal Einstein 1905 stejným tempem. Že nevykládal bych to tak, že Einstein se zmýlil, protože v té době ještě neměl tu obecnou teorii relativity a tedy neuvažoval vůbec o vlivu gravitace na čas. Čili kdyby Země byla kolotoč, který nemá žádné vlastní gravitační pole, že čistě taková konstrukce, a ten Einsteinův výrok by se vztahoval k tomu kolotoči, tak by Einstein měl pravdu, hodiny na obvodu toho kolotoče by se spožďovaly vůči hodinám umístěným na ose nebo přímo ve středu toho kolotoče. Ale protože na to chování času má vliv gravitace působená hmotami, jako je Země, tak ten závěr už v rámci obecné teorie relativity není správný. Ty vzorce jsou všechny dobře, ale právě z těch vzorců vyplývá, že to není tak, jak říkal Einstein, že ty hodiny na pólu i na rovníku jdou stejným tempem. Tak to myslím, že je docela zajímavé a překvapivé a to je vlastně to, co jsem vám chtěl říci jako takový jakýsi svůj soukromý objev, za který vděčím tomu panu Rindlerovi. Takže doufám, že jste se moc nenudili a děkuji vám za pozornost.